To bylo boží! Můžu se na něco zeptat? Jak to, že jste tak šťastný? Vás netrápí, že se blíží konec světa? Mám mu to prozradit? Pojď sem, pojď blíž. My jsme totiž úplně blbí. Ale i tak, to nemáte ani trošičku strach, co já vím, že nám hrozí smrt? Pip. Jdu najít broskvičku.